Zdravím vás, bratři a sestry v lihu z Jižního Tyrolska. A musím říct, že už chápu, proč Tyroláci jodlují. Protože pokud ochutnáte jejich místní pivo, budete jodlovat taky. Ale zpátky k našemu kvízu. Poslední otázka byla, která palíra je nejblíže k hradu Kódor, kde zlý král Macbeth zabil hodného krále Duncana. Tak je to palína Royal Brackla. No a teďko k dnešní otázce. V které palírně ve Speysideu dokonce neostraňují ani pavučiny, protože mají strach, že jejich odstranění by změnili prostředí a tím pádem i změnili kvalitu své whisky. Své odpovědi můžete psát do komentářů.